Herecký soubor Městského divadla v současné době naplno zkouší inscenaci Úplné zatmění. Příběh o komplikovaném vztahu básníka Arthura Rimboa a Paula Verlaine. Napsal britský scénárista a dramatik Christopher Hampton. V Mladé Boleslavi jej režíruje Pavel Kek. My teď jednotlivý střípky máme a teď je musíme slepit dohromady a to samozřejmě nám řekne další potom věci těm hercům Matoušovi, Petrovi, když se ty role začnou propojovat, tak teprve, myslím, začnou chápat jako nějaký jako charakter a život té postavy. Takže myslím, že to je jedna z nejdůležitějších fází zkoušení. Teď to jakoby dobře slepit a potom samozřejmě rytmus a tak dál, učesat to. V sobotu máme poprvé scénu, v pondělí potom nebo v úterý poprvé kostýmy, takže tak jako finišujeme. Lehká nervozita, ale zase si velmi vážíme toho, že tu hru můžeme dělat. Ta hra je prostě krásná, stojí za to. Úplné zatmění není první Hamptonovou hrou, kterou Mladoboleslavské divadlo uvede. Velký úspěch zde zaznamenala i hra Nebezpečné vztahy, která měla minulý týden derniéru. Exceloval v ní čerstvý držitel Thálie Matouš Ruml, který se v roli mladého Arthura Rimboa znovu objeví i v Úplném zatmění. Kolik už jste vypil absintu? Musím říct, odčtené zkoušky, ten první panák, tak jsem zatím neskoušel to dál, takže opravdu to byl můj první panák a zatím poslední v absintu v životě. No. A žijete teď prokletými básníky, třeba i v soukromí? V soukromí moc ne, beru to furt jako proces práce, není to jako soukromí, je to samozřejmě, že o tom doma přemýšlím a vrtá mi to hlavou, protože s takhle náročným textem na rozklíčování, jako co tím, kdo myslel a vlastně Arthur Rimbaud je pro mě dost vlastně fakt vzdálená postava a dost náročná i tou filozofií a tou náturou, takže já z toho mám hrozně zavařenou hlavu a přemýšlím o tom i doma, ale čtu si o nich, snažím se, teď nejvíc jakoby ležím u toho textu, kdy to hledání už jakoby proběhlo to kolem, o nich snad už jsme se dozvěděli, co jsme potřebovali, ale no je to náročný. No. Inscenace Úplné zatmění nereflektuje pouze uměleckou tvorbu dvojice prokletých básníků, ale spíše otevřeně mapuje vývoj jejich sebedestruktivního milostného vztahu. V Mladé Boleslavi bude mít premiéru v pátek 12. dubna. David Klesa, 1. Boleslavská.